A strhli jsme lavinu, jako pošli aspoň stovku. Aspoň stovku pošli měsíčně na fond právní obrany pro lidi, kteří se léčí anebo používají konopí a nešíří v žádném případě toxikomanii, anebo dělají výzkum. A tenhle stát je šikanuje, kde může, krade jim majetky a říká, že jsou to kriminálníci. To je prostě naprostá lež. A toto se musí v televizi jednoznačně pojmenovat, jak to teda právně je. Takže stačí, pošli stovku. Jako. Děkuju.